blíží se start nedělních závodů v Ostravě. Během 10 vteřin by to mohlo odstartovat. Michal Dvořáček, Luboš Dvořáček, Lelek, Veverka, Hoťas, Klimeš na startu. První vlna odstartovala. Druhá vlna odstartovala. Tam jsou tady kluci. Třetí vlna po startu. Čtvrtá vlna vystartovala právě. A už tady na rovince. Pátá vlna odstartovala. A už se tady blížej. Lelek, Otárek, Veverka. Šestá vlna. Michal Dvořáčku. Druhý místo, hezky odstartoval. Podržet. To byl Luboš. Luboš Dvořáčku druhý. Sorry, veteráni. Hezký start, hezký. A poslední vlna. Klimeš, hezký, první místo. Mindě. OK. Střelec.
Luboš Dvořáčku. Michal Dvořáčku. Jeník. Jeník.
dobře.